Ježíši Kriste. Hele, už jsou tady ty nový motorky, nebo co? Jedu, vole, na pláž. Tohle uvnitř seš nějaký Beyblade. Hoho! Pardon. Pardon. Pardon, ty vole. Voberem vás o prachy! To jsem tam viděl, to auto zmrzlinový, to si pamatuju z dětství, kámo. Vždycky jsem uslyšel to auto a Mami, dej mi 20 korun na 2 zmrzliny, nedám ti jenom na jednu, seš moc tlustej. Kurva, kde je pláž, kam jedu do Hele, teď jsem si řekl, že vlastně reklamy na silnici jsou naprosto nepřístojný. Do píči, protože právě jedeš jako já, pak tam uvidíš fritovanýho čuráka v trojobalu, třeba kořeněnýho, a musíš prostě zastavit. Nenarážej do mýho auta, jinak tě odprásnu. Dobrý den. Kam běžijou? Jo, vy utíkáte, jak kdyby po vás něco jelo, už to chápu. Oni mi nabízijou scénář. Hodok, stůj! Tak to je katastrofále! Vrtulník? Tak hoši, jdu si pro svou loď, protože ta je moje. Jako někdo spí na mý lodi, už aspoň mě střílí, ne, na dálku. Letím do píče, odtěl to. No, ne tam, ne! Debile!